leaves are on the ground, fall is gone, blue skies turning gray, like my love. I tried to carry you and make you warm, but it was never enough. I must go, and who's gonna save you when I'm gone? And who's over you when I'm gone? Oh, yeah. Will you care for me? But hide it well. How can you love someone not yourself? And who's gonna save you when I'm gone? And watch over you when I'm gone? And when I'm gone, will break your fall. Now will you pay? And I can't go on, have to lose it all, more than I can take. Ooh, ease your pain, ease your pain. And it's gonna save you when I'm gone. What's over you? And it's gonna save you when I'm gone. And what's over you? The snow is on the ground, winter's gone, blue skies turning gray, like my love. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Takže Miláš Majdo, tahle píseň ti sedla jako prdel na hrnec. Já jsem se rozhodl, že dneska nebudu kritizovat, dneska večer slavíme hudbu, dneska jsme tady proto, aby jsme si to užili a já myslím, že miliony diváků televizí slzeli jako želvy, tekly Niagáry a co si budeme povídat,
kritizuju možná ostatní, ale já jsem si to užil. Tak dneska posledný krát, kedy k tebe prehovárame z tohto miesta, ja tiež nemám jediný dôvod ťa kritizovať, pretože si myslím, že sme ťa kritizovali dosť. A ja mám ten pocit, že si veľa vecí zobral k srdcu a vždycky si to veľmi hrdinsky prijal, aj keď občas bola naša kritika ostrejšia. V každom prípade toto je presne poloha, ktorá podľa mňa ti sedí najlepšie, precítené. Ja som si to strašne užila, takže ďakujem. Ďakujem. Já jsem celou dobu přemýšlela o tom, jak jste vlastně už podle těch obrázků, jak jste před půl rokem nám poprvé zpívali, jak jste vypadali jak takový kuřátka, malinký, jak jste byli nervózní, nevěděli, co říct, kam se podívat a co se během toho půl roku, hlavně těch posledních 3 měsíců z vás stalo. Jak jste udělali obrovský pokrok nejen v tom, jak se chováte na jevišti, jak zpíváte, jak vypadáte ve všem. Ty vejšky dneska byly teda hodně odvážný a já trošičku musím, já to neodpustím, sakra, když už jsme rockeři, my dva. My 3. Tak ty vejšky mě trošku tahaly za ucho, ale úplně nejvíce se mě líbily v těch klidných polohách, tam jsi to zaspíval úplně bravurně, krásně. Ďakujem. A já něco taky řeknu. A já chci něco říct. Takto. Marta má pravdu. V tých kľudných polohách začalo to úžasne a tak ďalej. Škoda, že tá pesnička má aj vysoké tóny, ktoré boli velice divné v tomto prípade, ale musím popraviť svoje tvrdenie z toho castingu. Podľa mňa predáš aj 20 CD-čiek.